Ahoj zlatíčko, dnes si přečteme pohádku o princezně se zlatou hvězdou na čele. Byl jeden král a královna a ta královna měla na čele zlatou hvězdu. Měli se sice manželé velmi rádi, ale bohužel jejich blaženost dlouho netrvala. Žalost královu není možná vypovědět ani vypsat, to ví jen ten, kdo ztratil, co miloval. Dlouho nechtěl se král ani na dítě podívat, které bylo příčinou matčiny smrti. Konečně zvítězila ale láska otcovská a úsměv milostného dítěte přikouzlil jej poutem nerozlučným. Bylo ale dítě to věru tak hezké, živý obraz krásné matky, že z něho člověk nerad oko spustil. Pro neobyčejnou sličnost nazváno je děvčátko Lada. Několik let uběhlo od té doby, co královna zemřela a dvoření nové nutili krále, aby se oženil, že by se stal pokojnějším a veselejším. Odpověděl jim král takto. Když královna na úmrtním loži se mnou se loučila, prosila mě, kdybych se musel oženit, abych si jinou nebral, než která jí bude docela podobná. Já se na to zapřísáhl a vzal bohy za svědky. Budu tedy hledat ženu, která by jí ve všem podobná byla. A nenajdu-li takovou, nikdy více se neožením. Dvoření nové dali králi za pravdu, a hned se stalo ujednání, kdy se král na cestu odebere. Ladu, Poupě to kvetoucí, odevzdal král pečlivým chůvám, zem svou správci věrně oddanému a sám odešel s četným komonstvem do světa hledat nevěstu. Projel knížectví, království, projel půl světa, viděl pany tváří jako anděl krásných. Přece ale neměla žádná na čele zlatou hvězdu, žádná nebyla podobná zemřelé paní. Smuten vrátil se domů. Tomu běží vstříc Lada. vrouc ho z daleké cesty vítá. Král strnul nad rozkvetlou panou. To byla ona. To byla ta žena, kterou nade všecko miloval. Její oči, vlasy, tělo, tu zlatoskvoucí hvězdu na čele, všecko měla Lada, cera její. Běda, běda, pomyslel král. Co viděl podobu své ženy, vzbudili se v něm všechny vzpomínky na minulou blaženost, takže div nezoufal. Konečně ustanovil ve své rozbouřené mysli, že si vezme ladu za ženu. je zvrátit ukrutné vrchy, které v tom poměru mezi něj a jí příroda postavila. Šel tedy k dceři a zjevil jí úmysl nebožky matky. Lada se toho zhrozila, ale dělala, jako by otcův návrh za pouhý žert měla. A po krátkém přemýšlení řekla. Vezmu si tě, otče milý, koupíš-li mi šaty ušité z křídel zlatohlávka. Koupím, duše má, všecko, co žádáš, jen vyplň prozbu odpověděl král a to okamžení dal ohlásit, kdo by mu takové šaty přinesl že dostane za ně mnoho peněz. Co by lidé za peníze nevyvedli? V několika dnech byly šaty na zámku a král je donesl dceři. I nevěděla, co si má vymyslit, aby čas prodloužila a otce tím snad na jiné myšlenky přivedla. Poručila si opět šaty, barvy sluneční. A zase to dal král ohlásit a šaty sluneční barvy dostal. Když ji ladě přinesl, řekla. Ještě mi kup oče šaty barvy nebeské, aby na nich i hvězdy byly. Potom si tě opravdu vezmu. Co by byl král pro ní nedal? Poslové lítali na všechny strany a krejčí namáhali své mozky, aby vymyslili střih šatů barvy nebeské i s hvězdami. Ale co by rozum lidský nevymyslel, když se jedná o tolik peněz? I takové šaty se ušily, jenže byly na nich místo hvězd velké diamanty. Již nebylo tedy žádné pomoci, a Lada musela dát otci slovo. Ale trápila se nad tím a plakala. Tu samou noc se jí zdálo, že před ní stojí krásná paní. Majíc na čele zlatou hvězdu, a že klade na postel bílý závoj jako dech. Pravíc: Lado, já jsem tvoje matka, vím, co se zde děje, a vlastní otec za ženu, že tě žádá. To se však stát nesmí, já ti jdu na pomoc. Dej si zejtra ušít prosté šaty. Přehoď tento závoj z mlhy utkaný přes hlavu a prchni. Dokud ho budeš mít na sobě, žádný tě neuvidí. O otce starost neměj, já se mu zjevím a dám mu vnuknutí. Po těch slovech cítila Lada na tváři lehký van dechu a matka zmizela. Ráno našla závoj na loži a pečlivě jej uschovala. Na to pak poručila, aby jí dala komorná udělat myší kožíšek od hlavy až k patě. Komorná myslela, že to bude pro nějakou kratochvíli. chvíli. pročež nikomu o tom neřekla? Sama kožíšek objednala a když byl hotov, prince z něho přinesla. Třetí den měla být svatba. V zámku běho, bylo běhání a král byl. Blz plný blaženosti. Jen nevěsta nepomyslela na oddavky. Když kožíšek měla, oblékla se do něho, ty troje šaty svázala, plachetku hodila na hlavu, závoj na tvář a tak přistrojená dala s bohem otcovskému zámku a v slzách se rozplývajíc ubírala se do širého světa. Chodila dlouho, aniž věděla, kam se má obrátit, tu přijde k městu, které bylo velmi krásné. Hned u kraje stál na vršku královský zámek. Do toho si umínila Lada vejít a o nějakou službu prosit. Ale uzlíček se šaty nechtěla vzít sebou. Malý kousek od zámku byl háj a u háje studánka. I zdvihla Lada u studánky kámen a pod ten kámen položila uzlík a závoj k tomu. Rybička ze studánky na ní vykoukla. Nepovídej žádnému, rybičko. A dobře to hlídej, prosila Lada rybu a odešla do zámku. Na cestě si posypala tvář trochu popelem, zamračila čelo a plachetku níže stáhla. Představíme-li si ještě myší kožíšek, v němž byla skoro celá zaobalena. Kdo by chtěl při ní krásu hledat? Čelátka v zámku se pustila do hlasitého smíchu, když viděla tu ošklivou služku a posílala ji pryč. Ale ona tak snažně prosila, aby ji za kuchtičku přijali, že se kuchař nad ní ustrnul a do kuchyně ji přijmul, přísně ji zakázav, aby se v vrchnosti neukazovala aby trestán nebyl, že takovou kuchtičku do služby bere. Lada byla potěšena, že dostala službu, kde bude ode všeho pronásledování ochráněna a kde si ji nikdo všímat nebude. A dobře soudila. Celý den žádný na ní ani nekoukl, jen pan kuchař se s ní několikrát vyvadil a sloužící myších kožíšku jí nadali což ale dobrovolně trpěla. Zem, v níž se to zběhlo, patřila králi, který měl jediného syna jménem Hostivít, ušlechtilého mládence, na kterého se mohl ve všem spolehnout. Všichni poddaní se již těšili, až bude princ panovníkem. Jaké to budou mít časy? Král byl již starý, a rád by byl viděl, aby si hostivít nějakou princeznu vybral. Ale ten posud neměl k tomu chuti. Chválu princovu slyšela také často kuchtička od ostatní čelátky. I velmi ráda byla by toho vyhlášeného pána poznala. Jedenkrát se jí k tomu naskytla příležitost. Když byla v kuchyni sama, šel princ právě okolo. Tu vyběhla rychle ven a za ním se dívala. Zdali se jí líbil, uhlídáme dále. Byl králův svátek a po tři dny dávali se skvostné hostiny a radovánky, ke kterým se hosté zdaleka sjížděli. Lada celý den již o něčem přemýšlela. A sotva byl večer, prosila kuchaře, aby jí dovolil trochu se na ty hosty podívat, které jak živa neviděla. O ty cuchto, nechtěla by s pánům do cesty vlést, aby tě někdo viděl a potom si myslel, jací jsou to služebníci zde na zámku? Nebojte se, pane, že bych šla komu do cesty. Já někam do koutečka zalezu, kde mne žádný nespatří. Kuř kuchař nechtěl nechtěl, ale potom zabručel něco o všetečnosti a nechal kuchtičku jít na podívanou. Lada šla rovnou cestou ke studánce, stvíhla kámen a vyndala z uzlíčku šaty, co byly z křídel zlatohlávkových ušité. Potom sundala plachetku, svlékla myší kožíšek, umila tvář, srovnala vlasy a oblékla šustivý oděv na sebe. Ono jí však nebylo o to, aby viděla panstvo, ale jen, aby mohla s tím hezkým princem potancovat a slovíčko s ním promluvit. Když měla šaty na sobě, přehodila závoj přes oči a spěchala k hradu. Nejdříve si před zrcadlem oděv srovnala, potom teprve Kročila do taneční síně, postavila se, kde nejvíce hostů stálo, a hodila závoj z čela. Každý se hned k ní obrátil, ale žádný nevěděl, kdo je a odkud přichází. Avšak nejprvnější ze všech byl u ní ozdivít, který dříve od paní k paně poletoval jako hravý motýlek. Sotva pohlédl na ušlechtilou tvář cizinky, již ucítil, že po jeho svobodě na věky veta. Kdo jste, pano Že mi ani tvář, ani jméno vaše povědomu není, ptal se hostivý tlady. Důvěra ve vaši pohostinost mě sem přivedla, abych se povyrazila. Rádli mě vidíte, nechtějte vědět, kdo jsem odpověděla Lada a pohledla na hostivíta tak prosebným okem, že neměl srdce více se jí ptát. Hudba začala hrát, každý šel pro svou dámu a i princ se postavil do řady se svou tanečnicí, již nebylo roveň. Jak čerstvě mu hodiny uplývaly, které si právě tenkrát přál stokrát delší. Začalo se šeřit a princezna děkovala svému hostiteli chtít odejít. Princ prosil jen o malou chviličku ještě, ale ona nezůstala ani okamžení déle, jen to slíbila, že přijde druhý den zase. Let moh hrad přeběhla, odstla se u studánky a šaty ze sebe svlékla. Byl svrchovaný čas, aby se v kuchyni okázala. Když odcházela, vykoukla zase rybička a Lada prosila, aby jí šaty hlídala. Všecka čelátka byla ospalá a nikdo nepozoroval, kudy kuchtička přišla. Každé ráno ohlašoval komorník, co se má pro prince k snídani vařit. Ale toho dne přišel, říká, že princ sám neví, co si má poručit, aby se udělalo cokoliv. Já nevím, co se pánu přihodilo, doložil. Tak veselého jsem ho ještě neviděl. Spívá, tancuje, spokoje do pokoje. A když se ho ptám, na to nebo ono, říká, dělej, co chceš. Bláhový, řekl na to kuchař. Snad se mu včera nějaká kněžna zalíbila a dnes na ní vzpomíná. Máš pravdu, starý, byla tam jedna paní, ale žádný neví, co je zač. A u té byl celou noc. Kuchtička něco třela a hlavičku hluboce k tomu zhýbala, aby nebylo vidět, jak se červená. Dělala, jako by si komorníkovi řeči ani nevšímala. Zatím jí ale slovíčko neušlo. Celý den byla by kuchařovi pomyšlení udělala jen aby jí večer zase na podívanou pustil. Což také kuchař slíbil. Když měla všecku práci svou odbytou, běžela zase ke studánce, kožíšek zhodila, oblékla šaty sluneční barvy, přehodila závoj a pospíchala k zámku, kde se již tancovalo. S princem nebylo po celý večer ani řeči. Jeho jediná práce byla hledětí ke dveřím, Brzo -li se, je sloužící ode otevře. Ale než se nadál, stála jeho krásná neznámá milá, uprostřed síně jako bohyně, její šméno nesla. A zase byl blažen láskou raněný princ. Paní záviděli ladě krásu a nádherný oděv. A páni záviděli princovi její přízeň. Té noci zdržela se Lada o chvilku déle, nemohouc odolat prozbě krásného muže, kteréhož tak vroucně milovala, jako on jí. Bylo již hezky šero, když přišla k studánce. Honem se odstrojila, tvář zapopelila a jako na perutích běžela k zámku, kde bylo již všecko na nohou. To se mi líbí, po druhé nepůjdeš nikam, broukal kuchař, když vešla do kuchyně. Ale ona ho prosila za odpuštění a začala se točit jako na kolovrátku. Kuchař byl starý, dobrý člověk a když viděl, že kuchtičce práce od ruky jde, jak by hrál, zapomněl na svůj hněv. Opět vešel komorník do kuchyně a když se kuchař ptal, co bude princ k snídani poroučit. Odpověděl, že nebude princ nic jíst, že sedí v lenošce, očima je zavřené a když se ho někdo otáže, že mlčí jako hrob. Nevím, končil svou zprávu. Ta paní, co u nás po dvakrát byla, mu snad učarovala. Hej, kuchtičko, co tomu říkáš? Ty jsi se také dívala, viděla jsi tu cizí paní volal kuchař na ladu, která rožněm točila. Ovšem, že viděla, já tomu ale nerozumím, abych řekla, je-li tak krásná. Mně se líbila a princovi snad také, neboť s ní pořád mluvil. Odpověděla kuchotička kuchařovi, ale kdyby nebyla úrožně stála, byl by viděl její zardělou tvář, která jako plamen popelem prokvítala. Svou pilností po celý den vymohla Lada opět na kuchaři dovolení na podívanou. Tenkrát se oblékla u studánky do šatů, co byly barvy nebeské, diamantovými hvězdami poseté. Nikdo nemohl na ní pro samý lesk pohlédnout. A celý háj se osvítil světlem, které od ní zářilo, že se v studánce celá viděla. S těžkým srdcem šla ale tento krátek do hradu, neboť se musela s miláčkem rozloučit. Mohlať ovšem říct si, kdo je, ale ona se bála otcovým msty a že by ji nas, naspět jít přiměl. Proto si umínila, že bude mlčet, dokavat se nedoví, jak otec smýšlí a zdali už na ní zapomněl. Hostivít byl jako bez smyslu. Nic ho netěšilo a sám starý král hleděl na dveře, brzo li ta krásná kouzelnice vejde, aby se tvář synova vyjasnila. Proč tak smuten? Ozval se vedle hostivíta líbý hlas. Lada, co skvělá denice stála vedle něho a jediný paprsek z oka jejího vyjasnil mračna na tváři miláčka. Starý král, a mnoho hostů zhlukli se okolo ní, vítali ji a nemohli se na tu očarující krásu stivy nadívat. Tu noc nebylo ani ladě, ani princovi do tance. Chodili spolu ze síně do síně a tiše rozmlouvali o své lásce. Čím blíže kránu bylo, tím byli smutnější. Ta nejposlednější síň skvěla se bílým mramorem, kolem dokola stáli voné květiny a stromy i zdálo se člověku, že do květnice vstupuje. Tam seděla Lada na pohovce s hostivítem a v očích chvěly se slzy. Lado má, ty jediná, zůstaň u mě a buď mou ženou, prosil princ tak dojemným hlasem, že projel zvuk jeho nikdy nepocítěnou blahostí duši u bohé lady. Neprost tak snažně, činíš mi těžké srdce, vždyť víš, že posud prozbu tvou vyplnit nemohu. Abys ale věřil, že i já tě srdečně miluji, vezmi ode mě tento prsten, kterým se k tobě na věky zasnobují. Hostivít přijal s vroucími díky drahý prsten, potom sněl též jeden z diamanty ze svého prstu a podal ho ladě. Nyní jsme zasnoubeni, řekla ona. Já tvá, ty můj. Kdo ti tvůj prsten naspátek přinese, tomu věř. Bude to posel, od něhož uslyšíš vzkázání, jak brzy se zhledáme. Ještě chvilka utekla v sladkém líbání a rozmlouvání. A Lada zmizela. Darmo běžel hostivý do síně, kam byla odešla. Darmo naříkal, jako vší útěchy zbavený zoufalec. Lada se nevrátila a on nevěděl, kde ji hledat. S těžkým srdcem a slzíc svlékla dívka z kvostný šat v zeleném háji, dala ho pod kámen Poprosila rybičku, aby dala pozor na něj a již pospíchala v myším kožíšku do kuchyně. Prsten zasnoubení měla schovaný za ňadry. Když přišla do hradu, bylo tu běhání až hrůza. Komorníci princovi mohli hlavy srazit, jak po schodech nahoru a dolů lítali. I ptala se Lada v kuchyni, co to má znamenat. Celou noc kalousuješ, a ráno spíš, kudy chodíš. Huboval na ní kuchař. Což neslyšíš, že je princ na smrt nemocen? Tu čarodějnici nám byl čert dlužen. Ten ubohý, ubohý pán. Já nevím samou starostí, co do ruky vzít. Lada zůstala jako omráčena. Nevědouc, má k hostiví tu jít, nebo co má dělat? Tu přiběhl sloužící s jakýmsi kořením a poroučel, aby se honem pro prince uvařilo. Lada mu ho vytrhla z ruky a v okamžení stála u ohně. Sloužící odběhl, kuchař také. A než se vrátil, měla už Lada koření v koflíku a chtěla ho nést nahoru. Co to děláš? Nemůžeš někoho zavolat nebo na mě čekat. Kdyby tě v tvém kožichu král viděl, všecko by si zošklivil. Nic se nebojte, pane, on mě neuhlídá. Abyste nemusel na schody, donesu to nahoru, nabízela se s ochotností Lada. A dám to někele, některému komorníku. Na cestě vytáhla ze záňa dří prsten a hodila ho do koflíku. Koflík postavila v pokoji na stůl a běžela dolů, kojíc se nadějí, že prince upokojí. Přitom si však umínila, Kdyby se princ ptal, jak se prsten do koflíku dostal, že se nepřizná. A na to přišlo v malé chvíli. Sotva princ koření vypil a na dně prsten spatřil. Vzbouřil celý zámek. Nejprvnější otázka došla ovšem na kuchaře. Zdali on koření do koflíku lil. Kuchař v domnění, že se snad do koření vlas z myšího kožíšku dostal, nechtěl na sobě hanbu nechat a prosil hned o odpuštění, že to v jeho nepřítomnosti kuchtička udělala. Nyní musela kuchtička k princovi. Dosti se zdráhala a nechtěla jít, ale služebníci ji vzali pod paždí a vedli do princova pokoje. Jak tam vyšla, klekla na zem a hlavu sklonila, aby neviděl princ její postavu a nepoznal její tvář. Ty jsi dala prsten do koflíku, ptal se princ, vysa již vzhůru a pozorně prohlížel klečící kuchtičku. Milostivý pane můj, pravila Lada proměněným hlasem, já koření do koflíku lila, ale o prstenu nevím a byl-li tam, musel jej někdo nevědomky do něho hodit. Na ten způsob zapírala Lada dále, a když nemohl princ přiznání nikterak z ní vynutit, propustil ji. Lada byla ráda, že šťastně vyvázla, poděkovala a pospíšila do kuchyně, kde vše panu kuchaři povědět musela. Avšak navzdor ohýznému kožichu pozoroval princ při jejím odchodu ušlechtilý vzrůst. Všimnul si krásné chůze a malonké nohy jakou obyčejně nemotorná kuchtička nemývá. Pořád mu to vrtalo v mozku, na jaký způsob by ji sám mohl nepozorován viděti. Byly způsoby v tom městě, že se lidé velmi rádi koupali, jak bohatí, tak prostí. I v zámecké velké zahradě byly dvoje lázně, jedny královské a druhé pro domácí čelátku kde se dvakrát za týden od prvního do posledního koupali. Na tu lázeň vzpomněl hostivít nejdříve. Tam byla nejlepší příležitost podivnou kuchtičku vyskoumat. Byl právě den koupele. Tu se princ odebral tajně do zahrady. Šel hned k lázni ženské, tam udělal dozdí dírku velikosti oka a šel zase do svého pokoje. Doktoři se křížovali, že mu ráno bylo nasmrzle a teď, že už chodí. Hostivý je ale potěšil, že ho divotvorné koření uzdravilo, z čehož oni velkou radost měli. Na večer, když byl čas koupání, vykradl se princ ze zámku do zahrady, šel k lázni a schoval se do hustého křoví, kde ho nikdo nepozoroval. Všechny ženské koupaly se dříve, a nejposlednější ze všech byla kuchtička, s kterou se žádná jiná koupat nechtěla, čemuž ona velice povděčná byla. Jak viděl princ kuchtičku jít, položil oko ke zdi a ledva dýchal. Zamišlená vstoupila lada do lázně a když za sebou zamkla, svlékla nejdříve kožíšek a stála tu v prosté sukénce. Hostivý tu vstupovala krev do tváří, když viděl tu sličnou postavu a blahé tušení se mu v srdci rozhostilo. Ale když dala kuchtička plachetku z hlavy, tvář umila a na čele se jí hvězda zatřpitila, nemohl princ déle se zdržeti, vykřikl, Lado, má Lado, a vyběhl ze své skrýše. Uleknutá lada hodila rychle kožich na sebe, plachetku na hlavu a vyběhla ven, neboť poznala dobře hlas princův. Ve dveřích jí potkal hostivý, sevřel do náručí a zamkl ústa vřelým políbením, aby nemohla déle zapírat. Nyní půjdeme k otci, drahá, pravil hostivít a chtěl vést ladu do zámku, ale ona nechtěla, škouc tom oděvu nepůjdu před tvého otce. Počkej tu malou chvilinku, až se opět vrátím. Princ chtěl leda co namítat, ale Lada byla již za zahradou a utíkala k studánci jak plachá srna. Šaty našla všecky, ale závoj scházel a hlídačka v studánce také nebyla. Než blahá nevěsta neměla o tom, kdy přemýšlet a že už závoj nepotřebovala, nebyla jí ztráta tak bolestná. S uzlíkem pospíšila zase zpátky do své komůrky, tam se přestrojila do královských šatů a teprv šla k milému princovi, který jí k otci svému vedl. Kdo je potkal, díval se jak udiven, pověděl druhému a v okamžení to bylo po celém zámku, že našel princ krásnou paní. Posud nebyla se Lada o svém stavu nikomu svěřila, až teprve, když byla u krále. Tím raději požehnal otec synů v snětek, věda, že princeznu z krve královské za ženu dostane. V kuchyni se zatím pan kuchař stropu chytal a na kuchtičku, která nepřicházela, hrozně huboval. Tu přiběhl pro něho sloužící, aby šel tu chvíli k princovi. Honem zahodil zástěru, vyjasnil tvář a pospíchal nahoru. I viděl krále, prince i krásnou budoucí královnu. Proč přechováváš v kuchyni tak ošklivou, zapopelenou kuchtičku? Obořil se na něho princ. Kuchař se lekl a začal prosit. Ach, můj nejmilostivější králi a pane, já jí nechtěl vzít, ale ona tak snažně prosila o službu že jsem ji nemohl oslyšet. A také nemám věrnější, čilejší a bedlivější osobu snad ani v celé kuchyni. Až na to, že nosí ten myší kožíšek, pořád se popelí a trochu všetečně si počíná. Hana tvá je pravdivá. A zachváluj ti, děkuji, milí kuchaři, jakož i za upřímné přechování za to se ti tvá kuchtička odmění. Tak řekla Lada a kuchař padnuf jí k nohám, děkoval za vše a prosil za odpuštění, nebo ti byl podle hlasu poznal. Lada ho upokojila a dala mu měšec peněz na odslouženou. Jakmile kuchař z pokoje vyšel, již to věděli všichni, kdo byl myší kožíšek a strachy umírali, když pomyslili, jak to s nimi dopadne, jak se bude asi králou nám Ale ona namstu nepomyslela. nepomyslila. Zasnoubení milenců bylo brzy na to. Potom si sedli do vozu a jeli k otci krásné nevěsty, aby od něho také požehnání obdrželi. Z bázní výjížděla Lada do zámku, a velmi se strachovala msty otcovi. Avšak darmo. Tu samou noc, když ze zámku zmizela, zjevila se nebožka královna a přísně kárala hříšnou jeho lásku. Od té chvíle se obrátilo srdce královo. Láska nedovolená z něho zmizela a bývalá vroucí láska otcovská se v něm uhostila. Dávno by již dceru hledal, kdyby mu to byla nebo nezakázala, která sama nad ní bděla. S nevýslovnou radostí přijal král dceru i zetě a jejich štěstí bylo mu útěchou. Dobrou noc a sladké sny.